Tak jsme zrovna zastavili na odpočívadle v Německu. Už teda jedeme několik hodin, jako úplně unavená, rozlámaná z toho křesla, no, sedačky. Každopádně teďka začínám teda uvažovat nad věcí, jako co budu dělat, že až vystoupím z toho, z trajektu. Protože autobus pojede na druhou stranu. Takže jediná možnost, která by šla, tak že si prostě se stoupne nějaký auto, no, tak vidíme, no. Každopádně teďka je hlavní úkol pořádně se protáhnout, protože jsem fakt totálně rozlámaná. Vidět aspoň 6 mile.